Dobrý vítám u videa Nový rok! Yeah! Čau Filipe, jsme to rozhodli na Nový rok! No, ty, už je teďka? No jo, zapomněl jsem si nějaký natočil videa. Takže, viděli jste ten Among Us, který jsem myslel, co jsem prohraju? Já jsem zapnul hru a jsem začal natáčet a já jsem byl inspektor. A vyhrál jsem! Dobrá. Dneska den budeme natáčet Brawl Stars. Jo, a viděli jste ještě kanál, který mám ukázaný už jinak. Proto viděli jste ten vlka, který už jsem natočil už někde hodně dávno. Který jsem už natočil už někde měsíce. Už hodně měsíce. Asi přesno, možná. Já už si nepamatuju, jak se leden a únor. Možná jsem objevil únor nebo přesnu. No, tak už vypadá to, už nevím, to natáčím už jeden měsíc, ale kdyby mě můj bratr nevymazal moje video. Lidi, já snažím dostat zpátky, ale to už možná nejde. Ale mě týkají ještě zpátky, takže kdyby ty vokové otrovný bratr mě vymazal, dělá si srandu. Dobrá, a budeme natáčet. Je to, zkusíme ten Ondra nevypne natáčení. Dobře, ale nebude kamera. Bude to trošku jinak. Mám prý. Čau. Dobrá. Je to uvidíte, tak už jste viděli. Tohle je moje vylepšené video. Ale uvidíme si ještě na další vylepšení. Je to jsem už to věděl. Tak někde řeknu vás, kde to přijde. Dobře. Je to vidíte, Lou, prostě ten Lou je tak... No jo. Prostě. Ten Lou je fakt hodně mrostomelej. A je tak hodně cute. Je to vidíte, je hezký, časnej. Vidíte její pusu, jak takhle. To je milej. A lidi, uvidíme na nový update, ten byl nový rok, tak uvidíme, co bude na nový update. Takže lidi, já moc mám rád modrou a on je modrý. Ale nikdy trošku jinak barvy. Takže já tak zkusím to sem, no proto já lidi něco nevyzkouším a pak nevím, jak se to dělá ten brawler. Tak. Tohle se hází tenhle, ten věc, který nechce chodit. Wow. Jo lidi, a co jsem, dívejte, co jsem dělal, dívejte. Vidíte tam bílý sněhy, to jsou dobrý. Jako to nádo. Když ty bílý sněhy, ten je moc líbý, vidíte? Hodně sníh. Sněhy na bose, je to takhle nádherný. Sněhy na Vánoce, ale už nejsou. Vidíte, její oči má, ten je divný. To je pro nějaká mimozemšťanka. Je takhle. Bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 ne! Bum, bum, no já lidi dám všechno trošičku život. Tak viděli jste, tady se natáčel ten Crow, který nasval jako co, viděli jste všichni být trošičku životu. To já moc ráda dělám lidi, to moc ráda dělám. To protože tady máme. Ok, to ty vločky mě moc líbí. Chcete tancovat? Chodíte? Hej, já si vzpomínám, co chodil. Ale fakt. Zamrz. Hej, ty jsi to zamrz, ty ňou mobba. Au, tady máš ten raketu. Dobrá, jdeme pryč. Ale tam ten Lou je hodně mrstomilej brawler, ale je hodně cute. Než tohle je shopu. No to jsem nádherný, to bych řekl, jako shopu. Protože to uvidíte, ten Frank je hodně dobrý a Selina ní vybrá jako trošičku cute. Protože. One shot. Yeah.
Vidíte její ruce, to jsou trošku divní. Ale to na ní, je to na ní dával hodně práce, tak nebudu na to říkat divní. Ježiši, máme to na zádech, Ježiši, vidíte luk, ten šíp střílející, na ní to trefilo. No, asi musím update to trošku vylepšit. Ten drak je hodně, ten dobrý. Koukej na mě, ty ňovo. O, já jsem bouchl do hlavy, ha, ha, ha. Až jedeme na to. To je dobrý, dívejte se. Když to narazí, tak to je taky dobrý. No, tohle vypadá dobrý jako díra. Abyste měli vylepšit, to jste viděli. Vidíte, on vypadá jako stojí na stínu. Když to budíte pořádně, tak to vypadá, co byl nějaký velký stín. To jak to vypadá okraj? O, dobrý. Měli to trošku update vylepšit. Jak ty čárky, dívejte. Bom, bom, bom. Hej, nefollowuj mě, ty věden, beba. Takže jak ten drak? O, to nebyl nádherný. Lidi. Já jsem měl něco dobrý nápad. Dívejte se pořádně, dívejte. O, tak počkej znovu, pojď sem, ty pejčku blbá. Ne, ty vogo! Ještě znovu. Blbej pes. Hej, vidíte, na ní černý, je celý čertík. Hej, ale tady prostě mladujte, jak ten, jaký dráček. Jako jsem řekl, draku, poslouchej, je to na svou, nebudu poslouchat, tak nedostan lidem kosti. Jako mazlíčci. Pojďte. Takže já stačí, jdeme nám podívat. Kukošku, skiny. Unreal World, bo? To mě nikdy nepřišlo, to mě ani nepřišlo. Nebo jsem ani správně neviděl. Že to na ně nevykakuje. Lepka vypadá jako trošku skvěle, ale nějaký démon. Haló, je to nějaký démon, nebo co? Je to naše kámoš? Ale to je super, jako ty střílí tyhle bomby. Jenom nemůžu rychle stihnout. To je jak vypadá. Ne, oni to vylepšili. Tohle byl můj lifehack. No já to můžu vědět, jak to střílí. Já mám to ani vědět. Lidi, já si to vy můžete zastavit video, nebo já se podívám a zastavím. Ach, jo. Ta prčic. Tak, jdeme střílet. Tak. Brum. Brum. Brum, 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 brum. Brum, brum, brum. Tak, co? Ej, máme... No tak! Tohle! Dej mi si to tam. No. A vy co jsem lidi už koupil na gadget? Tohle to už ani bol na ní neměl. Dum, ty dum. Je to sranda. Ne, já to nechám vybouchnout. Aha, je. Počkej, trošičku bude mít trošku života, tak čtej. Pak.
Musím ho nějak zabít. Yes. Yes, počkej. Kolik? Yes! Ty kolik to krát zabije? Aha jo. Tak nic. Tohle nezvládnu lidi. Tadadadá, čauky mňauky. Nezabít mňouma biba! Já tě zabiju. Já si snadu, to je všechno. Protože kámo, já tě moc omlouvám, já tě moc miluju, ale omlouvám tě, zabiju tě. No ještě jdeme se podívat. Nemohu asi hrát. Takže, já si beru tady, že mám nějaký skin. Koala skin, to už jsem dlouho neměl, ale ne. Kolik to stojí na Karlovi skin? Tak jsem asi nemohl asi koupit to vidí toho někoho. Ale není hodně špatný, já ptám mě, je hodně dobrý. Je to uvidíte, tak to je nádherný. Když to tady nahoře klobout, nějak špinavý. Nebo to nic dá. Okej. Okay. Ale vidíte její oko, to nějakej. Okej, okay, pohodě. Já jsem dobrý. Koltový skin je hodně super. Je to uvidíte. To už víte, jak vypadá. Protože lidi, poslední skin a jdeme na to. To vidíte, tak to je dobrý, ty chili bomby. Jenom více lidí byl dobrý, je to mohli vybouchnout. A nemyslím, že dali hodně damage, jenom normální damage. Jenom byl to dobrý. Ale ještě to taky. Ty jako dojí pro toto? Proč to nikdo nevymyslel tohle gadget? Je to zase nějaký gadget, tak to měli upravit. A pejte? To bylo dobrý. This is too easy. Moment. Time for trouble. Mám na to, lidi, dívejte. Lidi, dívejte. Tohle je rychlý. No to nevypadá easy, ale něco nějak, ale je to fajn, že to se lidi nepovedlo, tak si dívejte. Hej. Ne, hej. Tohle je blbý roboti. Tak, počkáme. Hej, já jsem chtěl dát smutně mučit. Dívejte. Snáším to. Já jsem chtěl dát smutný emoji. Nemo. Vyprnu to. Takže. Jdeme se podívat, co tady máme. 20 tokenů. A všichni to dostanu piknek nějaký dobrýho. Nějaký legendárního. Proto tak víte, Colt má nějaký legendární věc. Vidíte tady dole? Úplně poslední. To je nějaký legendární. Jsem na nějak tady vypravit. Edgar má nějaký legendární, ty voko. Něco má legendárního. A vidíte na ní nějaký střed, nějaký krev. Má něco legendární lidi, ty voko. Vidíš, jak jim to já dostanu. Tak to proto je legendární. Jo, to mám. Pik. A moc to bude epic. Oh, tak tohle je moči. Já ještě zradu. A to tohle. Takže už není Vánoce, ale... Já nevím, nejdu. Ty je to tady naštvaný, tak tenhle vybereme asi takhle. Lidi, to vypadá Star Park! Vidíte to jako obličej Star Parku. Vidíte tu fotku? Jako Star Park. Děláte si stranu? Je, tam je ukazně naštvaný, tak asi... Tohleto. Ne. Tohleto.
A tady ukázaný Star Park. Ale nemá ten Berlin nemá zadek, tak smůla. Takže to je ještě tady. Nic. Don't call me honey. Nic. Let's go have a look see. Počkej, počkej. Don't call me honey. Jo, tady je ten let robot. Tady je další epic. O, oh, tady je nějaký mrtvomilý věc. Všechny to dostanu. Je. Free energy. Nic. They at night cannot dwell together. Let's go get him. Jo, ten star, ten jako, víte, ten problem pass, já jsem se lekl. Ale ty, okej, okay. Já jsem se lekl. On má něco taky? Okej. Okay. Jo, to vím, pořád na poko. Elpina. Zase má tam! Ha jo, tam ukáže blbý ruce, ty vogo. Nic. Ne, já nechci end, je blbej. Ví, tak jste viděli to tam něco fotí. A či ani tam vidíte na její pod... poko... Vidíte? Tam je poko. Na fotci je poko, tady taky. Ještě mal blbý popík. No vidíte, tam je zase poko. Ne, to je blbě, mi se má miluje. Poko, takže. O, ten MC je skoro, to je zase ten baby MC. Dobře, let's go. Ale já jdeme hrát a něco doplňovat. O, čtej se to. Aha. Le. Aha, to stejný. Tak to kem, krab. Let's go. Jdeme na to, kolik natačím. Haha, já jsem pořád čuměl na baby. Skiny, tak to vás trvalo, sorry lidi. Oh! Ne, Star Park, já jsem dlouho neviděl už ten Star Park mapu. Ne, fakt, lidi. Děkuji. A lidi, moje bratr má ten nového brolera, který mě ten začal. Ne, k Miu, kámo, tě pít. Oživuju. Hej. Ne! Do prč, jsme tady neviditelní. Nech mě, kámo. Koko, neumíraj. Ty bublin jsou na svou pitomí. Kámo. OMG! Počkej, bude to hoří, bude? Bum, bum. Díky. Ne, ne, ne. Počkej. Ne! Dobrý kámo, super. Už skočil na žvoní, já jsem nevěděl, co má ten nový brolen na gadget. Tohle je. Ne. Jo. Běž do háje, kámo. Ne, kámo, nic si dělejte. A zdrhám. Run. Ty buko. Dobrý vyhejme, super lidi. Super. Bum. Ty boko, viděli jste lidi, už mohli mě ten Piper začelit. Tak jsem neměla si vylezet. Máme úkol splněno. Vidíte, kolik máme dokončit? Aha.
Fuck, to jsem mal. Cože? Tady má trošku jediný možnost. Cože, AP a Frank, ty vogo. Ty prdnu. Cože, lidi už jsme natáčeli dlouho. A lidi, já snažím dostat ten nového brolera. Jo, snažím. Jak je poslat, to je dobrý. Jak? Takhle vypadá? Co takhle má vypadat? Kdyby nedělal noc sama, tak jsem mohl vidět po sama. Takže lidi, pokud vás tohle bylo, klikněte like a odběr, proto už mě to nudilo. Ale snažím, dějte. Ne, já jsem ubral hodně míru, co děláš si ceně strandu? Vidíte? Megabox. Čekním, co dostanu brolera. Já už ty brolera. Už jsem ani dlouho neměl. Takže... Kde je moje Matěj? Je tady. Ukáž. Má 30 brolerů. Edgar zadarmo. Ha, on má 3 pavrů a on má 6 tanku, okej. Okay. Koho má? Jail je na to... Ty, já to nesvládnu ani. Já už mám všechny brolery 20 ránků. Vidíte? To neznamená, co jsem nejlepší. Jenom Rosa už má 20 ránků, vidíte? Ty, jako už jsem ani dlouho nepoužil. Jail, jednu mapu. Já to bude na svou trvat, tak jdu hrát tohleto. Jo, ten... A všechny to neprohraje, ten... No. To je no. Není tam nějaký týpek? Asi. Bum, bum, bum. Ten týpek byl schovaný. Ale ne. Čau lidi, tak. Čau lidi, říkám čau, teď. Čau. No hej, jen tak nešak, zpět ale vaje.